Otázka důvěry. Dej na sebe pozor. Tak dnes večer. Ahoj. A tady máš na. Dobré ráno. Služba začala před 10 minutama. Jo, Francie je už aspoň tady. A kde je ten můj novej? Asi mu na minutě nesejde. Vypadá to tak. Okrsek 21 Wolberger. Ber to sportovně, bude z vás dobrý tým. Pochybuju, že ono to vůbec stojí. Co je to? Ano, rozumím, někoho tam To je pošlu. fakt dobrý. Boje, vážná dopravní nehoda na Beringstraße. Nehodovka už je na cestě. Musíte zabezpečit nájezd na A7. Tvůj doktor roste ve sněhu. Přece ho nenechám stát v dešti. Co teď mám dělat? Kaj určitě hned přijde. Jinak by se ozval. Tak víš co? Budu u auta. Kontrola vybavení a tak. Jo. Petr 21 volá Petra 21.1. 21 slyší? Rvačka na ulici Pinnersberg 27. Rozumím, jedeme tam. Kaj, tak dělej, musíme už jet. Tobě taky přeju krásný ráno. Vždyť už jsem tady. Ahoj. Ahoj. Už jsem po tobě chtěla vyhlásit pátrání. Máš pravdu. Vždyť ty, ženy jsou stejně lepší řidičky. Hlavně vědí, kam se jede. Pojď, nastup si. Vždyť jo. Kolikrát ti to mám ještě říkat, že s tvojí ženou vůbec nic nemám? Ty lžeš? Zbláznil ses? Petře, já to můžu dokázat. Seš cvok? Já ti ukážu toho. Už jsem volala policii. Zbláznili jste se. Pamatuj se, jsme přece kamarádi. Kamarádi? Kamarádi? Aha. Petře! Tomu říkáš kamarádství? Už přestaň. Prosím tě, nech toho, vždyť já tě miluju. Tebe a naše dítě. Naše dítě? Děláš si ze mě srandu? Vždyť Leon není můj syn. Ty jsi chorobně žárlivej. Tohle já už dál nevydržím. Ty mi nevěříš? Můžu ti to dokázat. Pojď, dělej. Neblázni. Můžu ti dokázat, že jsi mě podvezla. Je to nesmysl. Petře, stůj. Dělej, pojď se mnou. Co to má znamenat? Petře. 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 Dobře, že jste tady. Snad ho přivedete k rozumu vy. Nikam nechoďte. Mám zavolat do doktora. Ne, díky, to nic není. Co se stalo? No co? Neblázni. Liza a její muž Petr, jsme sousedi, jsme kamarádi. On si myslí, že mám s jeho ženou poměr. A máte? Blbost, jen si to namlouvá. A proto se rozhořil? Ano. No tak odtud vypadni. Klidně se se mnou rozveď, když mi nevěříš. Já jdu dovnitř. Uhněte z cesty. Kaj, zadrž ho. Stát! Zůstaňte stát! Paní Grossová? Tady Petr 21.1. Petr 21 slyší. Potřebuju sanitku na Pinnersberg 27 ke Grossovým. Leží tu mladá žena v bezvědomí. Rozumím. Chytil jsi ho? Lizo! Ne, utekla, ale víme přece, o koho jde. Co je s tou ženou? Boule na hlavě, celou dobu je v bezvědomí. Nechala jsem zavolat sanitku. Nebyl jsi dost rychlej, co? Možná ji uhodil on. Co myslíte? Ne, Petr by jí neublížil, to mi věřte. Vás přece taky uhodil. Protože na mě žádlí. Přesto dám vyhlásit pátrání. Petr 21.1 volá Petra 21. Petr 21 slyší. Tohle by Potřebujeme neudělal. vyhlásit pátrání kvůli ublížení na Je zdraví. jenom úplně mimo. Petr Gross, vysoký Svoji asi ženu 1,80 m, Tak proč tu leží v bezvědomí? poznávací znamení, modrá riflová košile s červenými hvězdami. Děkuji, hoši. Naschle. Potřebovali bychom vaše jméno a adresu. Torsten. Stéha. Richter. Bydlím vedle v 11. To je Leon. Lizin syn.
ke mně. No jo, už je to dobrý. Co s ním teď budeme dělat? Nebydlí poblíž třeba jeho prarodiče? Ne, ale mohl bych se o něj postarat já. To bohužel nejde. Nejste rodinný příslušník, nemůžeme vám ho jen tak svěřit. A proč? Hlídal jsem ho už několikrát. Ano, ale to jste měl souhlas rodičů. Vezmem si tohle. Kam toho malýho teď dáte? K jeho matce nebo na sociální péči. Hezky si Dáme lehni. na tebe pozor, hm? Naschle. Naschle. Že ten se nabídne jako chůva? Ještě existují i milí muži. Kam to dítě zavezeme? Do nemocnice u Labe. Třeba se už matka probrala. No, teď vem ty. Cože? Já musím řídit. Teda to je těžký. Myslíš, že to zvládneš? Jasně. Tak co, všechno vyřízeno? Jinak bychom tady nebyli. Je něco novýho? Ne, momentálně je všude klid. Fajn. Jo, tu zprávu napíšu. Mám to. Halo? Poslyš, vole, To jsem já. Jistě, zkontrolujeme to. kde jsou dnešní noviny? Vyhodil jsem je. To si snad děláš srandu. Gerde? Já je taky nemám. Tady je část s nemovitostmi. Mám právě pauzu. Tak jsem si řekla, že ti zavolám. No je všude je klid. Jo, jsme v kanceláři. Ten, co sedí naproti mě, už zase natahuje uši. No kdo asi? Přesně tak. Jo, taky se těším. Ale večer je až za dlouho. Okrsek 21 Wolberger. Ano, okamžik, prosím. Radši už budu končit. Potom se ještě ozvu. Tak zatím. Děláte něco jiného, než kecáte? Už o tobě všechno ví z těch psychosezení. A o něm toho snad víš taky dost. O někom můžeš vědět všechno a přesto nevíš nic. A o někom nemusíš vědět nic a víš, že je to ten pravej. To je vážně zajímavý. Ještě jednou pomalu, abych si to mohl napsat. Blbečku. Boje Franci musíte okamžitě jet. Pinnersberg 27, někoho omrzel život, chce skočit ze střechy. Klidně si je vezmi. A v té Tak toho. Ty doklady. Pro informaci všem nasazeným hlídkovým vozům záchranka a hasiči jsou už na cestě. Netuším, jak mám hledat nějaký byt. A co vlastně hledáš? No, něco hezkýho. Něco s balkónem, střešní terasou, světlý místnosti, hezký výhled. Jo, takže se vším všudy. Aby už to bylo natrvalo. Ty nemáš strach? Z čeho bych měl mít strach, prosím tě? No, každý den spolu, i v noci, už nikdy víc sám. A ty? Už zvládneš nový vztah? Jo, Radši moc nepospíchej. tak dlouho jako ty čekat nebudu. Uzavřete to tady. Hasiči už jsou na cestě. My jdeme nahoru. Jasně. Běžte prosím stranou. Za tu uzavírku, ano? Franci, Mimo provoz. Tak pojď. Pane bože. Strážmistr Jungová. Zůstaňte stát! Můj kolega Já tomu skočím! Fordem. Můžete nám i vy říct své jméno? rádi bychom vám nějak pomohli. Ale nejdřív musíme vědět, co máte za problém.
Máme přivést někoho, s kým byste chtěl mluvit? Vaši přítelkyni, vaši ženu? Ne! Moji ženu ne! Ona jenom by mi lhala, já už to dál nevydržím! Věřte mi, neexistuje problém, který by se nedal vyřešit. Mistře! Vypadněte! Vždyť to přece nemá smysl! Co tam dělají ti dole? Ať vypadnou! Co to tam dělají? Ať okamžitě zmizí! Uklidněte se, prosím. To je přece standardní opatření hasičů. V takovéhle situaci to musí udělat. Ale já to tam nechci! Neuděláme nic, co nechcete. To nemá smysl, zavolám policejního psychologa. Petr 21-2 volá Petra 21. Petr 21 slyší. Prosím vás, uklidněte se. Ahoj, Jasmíno. Ahoj. Zdravím. To je dítě Dobrý paní den. Grossové, rádi bychom jí ho zanesli. Je už zase při vědomí? No jistě, už se po něm ptala. Půjdeme hned k ní. Ale sluší vám to? Jo, děkuju. Ty jsi tu ženu vyšetřovala, našla jsi nějaký stopy použití násilí? Ne, jen lehký otřes mozku. Žádná další zranění? Jen taková malá boule na hlavě, ale jak skončí vyšetření, klidně může jít domů. Podržíš ho, to je určitě okrsek. Vrchní komisař Norden. Jestli dnes večer už něco mám? Ty, Štefi, teď to opravdu nejde, já ti pak zavolám. Podívejte se, koho vám neseme. Leone, Seženu dětskou postýlku. už jsem si dělala starosti. Malému se daří dobře. A jak se daří vám? Ale dobře, jenom mě hrozně bolí hlava. Ahoj, zlatičko moje. Chcete podat trestní oznámení? A proč? Protože jsme vás našli ležet doma v bezvědomí a váš manžel před námi okamžitě utekl. A ještě předtím dal vašemu sousedovi do nosu. Zavolala jsem vás, protože jsem se bála, že ti dva se budou hádat dál a něco se stane. A jak jste přišla k tomu zranění? To je moje vina. Řekla jsem Petrovi, ať se se mnou klidně rozvede, když mi nevěří, a pak... No, on se pak rozběhl pryč a já za ním. O něco jsem zakopla a nějak hloupě upadla. Opravdu? Nebo máte z manžela strach a chcete ho krýt? Ne, Petr mi v životě neublížil, věřte mi. Proč jste se hádali? Víte, Petr si namlouvá, že Leonův otec není on, ale náš soused Torsten, což je ale naprostý nesmysl. Jak na to přišel? Říká, že mu Leon není podobnej a dokonce si tajně nechal udělat test otcovství. A jaký byl výsledek? Že Leon není jeho syn. Ale Leon je fakt jeho. Nikdy jsem svýho muže nepodvedla vážně. Tak proč ten test říká něco jiného? Nemám tušení. Výsledek testu je chybný, teda muselo dojít k nějaké záměně. Něco tam nehraje. Otcem Leona je Petr a nikdo jiný. Myslíš, že nám říká pravdu? Vypadalo to věrohodně. Zaměněnej test. Slyšel jsem lepší výmluvy. Nebyl ten soused, ten Torsten Richter blonďák? Jo, a proč? Dítě je taky blond, ale jeho rodiče jsou tmavovlasí. To přece nic neznamená. Já jsem byla jako dítě černá jako havran. A teď? Odbarvená. Ne, pravá blondýna. No, fakt? No jo, vždyť nám to může být jedno, to si musí vyřešit sami. Vteřinku. Ahoj, Týno. Platí ten dnešní večer? Ne? Ne, nic se neděje. No tak budu doma zase sám. No jasně. Tak zatím. Ahoj.
Štefi, to jsem ještě já. Před chvilkou jsem měl špatný signál. Jo, dnes večer to jde. Ne, dnes večer nic nemám. Večer bude patřit jenom nám. Jo, tak zatím. Ahoj. Už můžeme? Nebo budeš ještě chvilku telefonovat? U mě je všechno v pohodě. Děkuji za optání. Petr 21 2 volá Petra 21. Petr 21 slyší. Náš kandidát na sebevraždu má rodinné problémy A nechce nám říct jméno. Dám vám jeho popis. No tak povídej. Věk něco přes 30, asi 1,80 m vysoký. má hnědé vlasy a jinak na něm není nic nápadného. Na sobě má kalhoty v barvě khaky, džínovou košili A na ní vzadu takové červené hvězdičky. Petře 21-2, slyšíš mě? Jasně a zřetelně. Ten muž se asi jmenuje Petr Gross. Zbyl svého souseda. Myslí si, že jeho žena ho podvedla a že jejich syn není jeho, ale toho souseda. Hrozně se rozčilil a pak utekl. Rozumím. A ještě něco. Jeho žena je v nemocnici, zranila se při pádu. Konec. To je tak hezký, když můžeš spojit práci a soukromý život. Dobrý den. Cože? Nečekal jsem, že se uvidíme tak brzo. Ahoj. Co o něm víte? Jmenuje se Petr Gross. Jmenuji se Filip Rost. Ani o krok dál! Jste Petr Gross? Jak to? Odkud znáte moje jméno? Jestli jste Petr Gross, tak vaše žena je v nemocnici. Má o vás velkou starost. Lisa? Jak to v nemocnici? Upadla. A jak se jí daří? Jak byste chtěl, aby se jí dařilo? Z čeho jste tak zoufalí, že stojíte tady? Nechte mě na pokoji, mě nemůžete pomoct. Mám se k němu přiblížit ze zadu a chytit ho? To je moc riskantní. Nejdřív to zkusím jinak. Pane Grossi, nestane se vám nic, co výslovně nechcete. Ano? To je on. Vidíš, kdybys ho předtím chytil, tak by teď nahoře určitě nestál. Stejně bychom ho byli vyslechli a zase nechali jít. Mohli jsme s ním promluvit a zabránit tomu, aby se to vyhrotilo. Ahoj. Chce se zabít, protože ho žena podvedla. Protože si myslí, že ho podvedla. Ty taky věříš na Ježíška, ne? Musíme nějak dosáhnout toho, aby si s ní promluvil. Zrovna se svojí ženou tu teď nechce ani vidět. Dělej, pojď. Sakra. Pane Grossi, jestli nechcete mluvit... Ani o krok Co vy dál. tam mluvíte? Nechoďte sem. Myslím to vážně. Zůstaňte stát. Já vás beru vážně. Vždyť to vůbec nemá smysl. Běžte. Běžte, prosím, pryč. Já teď skočím. Ale vy své ženě křivdíte. Ten test DNA byl chybný. Co? Jak to můžete vědět? Informovala jsem se, může se to stát. To je hloupost. Je to jenom trik. Ale je to možnost, o které byste měl uvažovat. Ten test se dá kdykoliv udělat znovu. Ručím vám za to, že ten test uděláme pod dozorem policie, pak už budete mít jistotu.
Dobře. Slibujete mi, že to zkontrolujete? No samozřejmě. Ani o krok blíž. Prosím, nechoďte blíž. Ne, nechoďte blíž. Trochu se mi motá hlava. Radši slezu dolů sám. Pojďte, pomůžeme vám dolů. Držím vás. Už je to dobrý. Tak co, máš ho? Mám ho. Vydrž, už jdu. Nepouštějte. Ne, nepouštějte. Mám ho. Chyť ho. No tak. Klobouk dolů. Vteřina a bylo po něm. No tak. Dobrý. Dobře jste udělal. Správné rozhodnutí. Bylo by dobrý, kdybychom věděli, že jsi tam dole. Dobře, že tam byl. Děkuju. Tak ahoj. Ahoj. Dobrý den, jsem doktor Háze, postarám se o vás. Jdeme? Prosím tě, tyhle solo akce si příště odpust, jo? A obelhat toho muže to bylo správný, jo? Jistě, že to bylo správné. Dobrý nápad. Byla to jediná možnost, jak ho zastavit. Stéblo naděje a on se ho chytil. Kdo ví, jestli by vůbec skočil, měl tolik času. Bylo to spíš zoufalství. Volání o pomoc. A ty jsi ho vyděsil. Jinak by nespadl. Byla to pro něj extrémní situace. Pak se může stát cokoliv. Dobře, že dole vůbec někdo stál. My se uvidíme později. Jasně. Teď pojedete na kliniku a tam vám ten test udělají znovu. Nastupte si, No všechno jistě. se vyřeší. Tady se posaďte. Mhm. Dávej na sebe pozor. Ty taky. Děkuju. Teď se ze všeho nejdřív potřebuju najíst. Teda já teď jíst nemůžu. Jenže já mám hlad. Elke. Už je mi to jasný. Je to přece dobrý, když člověk může spojit práci a soukromí. Tom Fordem. Ty, pojďme si promluvit s paní Grossovou. Ne, běž jí to vysvětlit sama. Ano? Dobrý den. Musím vám něco říct. Váš muž je tady v nemocnici. On je tady? Je teď na příjmu. Stalo se něco? Všechno je v pořádku. Daří se mu dobře, poranil si ruku, ale... Paní Grossová, váš manžel se chtěl zabít. Můj bože. Ujistila jsem ho, že ten jeho test otcovství byl chybný a že ho může pod dozorem policie zopakovat. Byla to jediná možnost, jak ho od jeho úmyslu odradit a trochu ho uklidnit. Moc krát děkuju. Paní Grossová, teď opravdu všechno záleží na tom, jestli jste nám řekla pravdu. Je váš muž skutečně otcem Leona? Jistě, že je. Jste si 100% jistá, že to ten nový test taky potvrdí? Ano. Jestli ten test ukáže něco jiného, pak se obávám, že to váš manžel nezvládne. Otcem mýho dítěte je on a nikdo jiný. Dobře. Tak já to řeknu lékařce a ten test se zopakuje. Nemůžu ještě předtím mluvit se svým manželem. Až mu ošetří ruku, tak ho sem přivedu. Prosím, nech si chutnat. To vypadá fakt skvěle. Vážně nic nechceš? Díky. Dneska je tam pár dobrých inzerátů na byt. 180 metrů čtverečních v Altoně. Se střešní terasou. Nájem 2500, to je skoro zadarmo. Kdy to říkám?
Zavolej tam hned, aby tě ho někdo nevyfoukl. Já teď zrovna nemůžu. Zavoláš tam ty? To víš, že ano, ty můj obře. Poslyš, ten nový je ale tak trochu samorost, že? Podle mě ne. Ale Melanie, Myslím, že se k sobě hodí. No ale... Právě protože je každý jiný. Aha. Byl jsem naprosto zoufalej. Vůbec jsem nevěděl, jak dál. Nemyslela jsem to tak. Byla to moje chyba. Neměla jsem tě posílat pryč. Petře, já tě miluju. Leon a já tě přece potřebujeme. Museli někde udělat chybu. Však uvidíš, všechno bude zase dobrý. Jo, asi máš pravdu. Prostě tam museli něco poplést. Věř mi, je mi to hrozně líto, že jsem se tak choval. Ale ty a Leon jste to nejdůležitější v mém životě. A proto musím mít jistotu, chápeš to? Leon je tvůj syn. To ti přísahám. Jak spolehlivé jsou tyhle testy? U medicínských výsledků nemáme 100% jistotu nikdy. Navíc tyhle testy nabízí taky pár neseriózních institucí, ale víceméně je tahle metoda spolehlivá. Takže ten výsledek bude zřejmě zase stejný. Jinak by to bylo překvapení. Teď uděláme odběr slin. Pane Grossi? Děkuji vám. Tak, ukaž maličký. Neboj, nebude to bolet. Tak, otevři pusinku, otevři pusu. No tak ukáž. Děláš to výborně. Ano, moc dobře. Kdy bude výsledek? Hned vám zavoláme. Ještě vás vezmu na rentgen. Co uděláme, když se to potvrdí? Budeš si zas hrát na Supermana. Ta žena nelže, já jí věřím. Jasmína bude nejdřív informovat nás, takže se nemůže nic stát. Jo, a ten psycholog, ten... Filip Rost bude připravený, jak jsme se domluvili, pokud tě to vůbec zajímá. Ty víc vlastně udělat nemůžem. Ten muž byl vyřízený. A kdyby nebylo Káje, tak by se zřítil dolů. Možná to bylo trochu lehkomyslný, Káji. Teda já jsem poněkud jiného názoru. A já na to mám stejný názor jako Boje. Ano? Promiň, můžu s tebou mluvit? Prosím. Co se děje? Jde o Kaje Nordna. Já s ním nemůžu pracovat. A proč ne? Ten člověk není schopen týmové práce. Pořád nějaký sólový akce. Tak řekni mu, co ti vadí. Jinak přece nemá šanci. Takže i ty se ho zastáváš? Melanie, je to přece dobrý chlap. Je jenom... No jo, není jako Niels. Je jiný. Dej mu trochu času. Sehraný tým přece nevznikne ze dne na den. Děkuji ti za pochopení.
Tak co, špatná nálada? Dá se to tak říct. Ten novej? Pokud budeš truchlit po Nilsovi, tak si to taky neusnadníš. Kai a já, to prostě nefunguje. Podle mě je docela dobrý. Aspoň to tady rozhýbal. Jak to myslíš, že to tady rozhýbal? Nepotřebuju žádnou hvězdu, potřebuju člověka, na kterého se můžu spolehnout. A u něj o tom dost pochybuju. Měla bys být tolerantnější. Já přece s bojem taky vycházím. Okrsek 21. Tady Jasmína. Můžete sem co nejdřív přijít? Ano, jistě. Dobře. On opravdu není otcem? Ne. Zatraceně, já to tušil. Jak může být ta žena tak naivní? No jo. Už máme zprávu z laboratoře ohledně testu DNA. Výsledek je jednoznačný. První vyšetření se potvrdilo. Nejste Leonovým otcem. Cože? Ale to přece není možný. Tak ty jsi mi lhala. Já to věděl. Udělali jste ze mě hlupáka. Ty ďalibápence, ty mizernej lumaj! Nechte ho, slyšíte? Au! Nechte těch blbostí! Nebo co? Už mě nech být! O co vám jde? Chci vědět, jak je Lize. Jak dlouho už to spolu děláte, ha? Měli jste se mě srandu, co? Tak to aspoň přiznej! Nech toho, já s Lizou nic nemám. Tak čí je to dítě? Moje ne. Nekecej! Ty kecáš, jestli nepřestaneš, tak tě zažaluju. Jenom mě zažaluj! Klidně si nechám udělat ty test, aby to už konečně skončilo. Co chcete, krev nebo sliny? Znáte svou krevní skupinu? Ano, 0, jsem dárcem krve. Máte nějaký doklad? Ano, průkaz dárce krve. Váš přítel má krevní skupinu 0, vaše žena B a dítě A. Co to znamená? Že žádný test nepotřebujeme. Váš přítel nemůže být otcem. No, prosím. Cože? Ale pak je tu ještě někdo jiný, ne? Už tomu vážně nerozumím. Je mi to líto. Pojď, půjdeme na vzduch. Co? Půjdeme na čerstvý vzduch. Jo. Pojď. No, nazdar. Co teď? Musíme si s ní znovu promluvit. Dobře, tak já jdu radši na okrsek. Říkala jsem, že... Já to nechápu. Já to opravdu nechápu. Tak už toho nechte. Řekněte nám pravdu. Nebo chcete, aby si váš muž něco udělal? Musí přece aspoň vědět, na čem je. Já jsem nespala s žádným jiným mužem, kromě Petra. To bych vám ráda věřila, ale výsledek říká něco jiného. Co já vím, tak se prostě zase spletli, já tomu nerozumím. Paní Grossová, kde jste vlastně rodila? Tady. Tady u nás na oddělení? Jo. Proběhlo vše hladce? Dělali mi císařský řez, protože Leon byl velký. Kdy jste Leona po tom císařském řezu viděla poprvé? Druhý den ráno. Byly tam komplikace. Toho chlapa je mi fakt líto. Jo, pěkný šok, když člověk zjistí, že jeho vlastní syn není jeho. Rozumím tomu správně? Ta žena sama neví, kdo je otcem jejího dítěte? Už to tak vypadá. Představ si, že by se to stalo tobě. To si radši nebudu představovat. Můj babička říkává, děti jsou vyvrcholením opravdové lásky. Zajímavý. Řekla jsi to už tomu svýmu psychologovi? Na to máme dost času. Podíváme se.
Promiňte, potřebovala bych kartu Leona Grosse, narozeného 15. listopadu. I ostatních dětí narozených ten den, ale jenom chlapce. To není problém. Vyžádala jsem si karty všech novorozenců z toho dne. Ve stejnou dobu jako Leon se totiž narodilo ještě i jiné dítě. A máš už něco? Kromě toho, že šlo o císařský řez, proběhlo vše normálně. Tady. Ale tohle je zvláštní. Podívej se na to. Leonova porodní váha se druhý den snížila o 500 gramů. Je to tak neobvyklý? No, 100 gramů, 200 gramů, to je normální, ale 500? Navíc to dítě bylo zcela zdravé. Třeba ho špatně zvážili. Hned 2krát? Podívej se. Porodní váha toho druhého dítěte se druhý den o 500 gramů zvýšila. To znamená, že ty děti vyměnili. Ano, vypadá to tak. Teď porovnáme DNA Leona s krevním vzorkem paní Grossové a pak to budeme vědět jistě. Tak dobře. Zavolám do laboratoře. Jo. Kai Norden pracující. Kai, prosím tě, můžeš najít Petra Grosse a i hned s ním přijít do nemocnice u Labe? No a proč bych nemohl? Jeden z nejsnadnějších úkolů. Jo. Dobrý den, pane Grossi. Kde je váš přítel? Potřeboval jsem být sám. No a? Už je to v pořádku? Vůbec nic není v pořádku. Ale nebojte se, už jsem zase klidnej. Hůř už být nemůže. Víte, 100% jistotu ještě nemáme, proto pozveme i ten druhý pár. Musíme udělat testy DNA jim i jejich dítěti. Teprve pak budeme vědět, jestli je to pravda. Ale to je moje dítě. To přece není možný. A když se to podezření potvrdí, co pak? Pak budou muset děti ke svým pravým rodičům. Nemůžu přece Leona jenom tak dát cizím lidem. To přece nejde. Lizo, je mi líto, že jsem to způsobil. Moc mě to mrzí. Měl jsi pravdu, když si cítil, že tady něco nehraje. My Leona milujeme. Jsme jeho rodiče. Když pláče, těšíme ho. Leon je pro mě všechno. Já ho přece nemůžu dát pryč. Vím, že to pro vás musí být hrozně velký šok. Úplně vás chápu. Já to nedokážu. To po mně nemůže nikdo chtít. Jsme pořád spolu. Jiný dítě nedokážu milovat. To vážně nejde. Pro ten druhý pár to bude stejné. I oni budou potřebovat nějaký čas, než se s tím vyrovnají. Nejlepší bude, když se nejdřív seznámíte s těmi druhými rodiči a s dítětem. Tohle jsem nechtěl. To jsem nechtěl, kdybych to tušil. Všechno je to moje vina. Ne, to není vaše vina, opravdu ne. Jak se to mohlo stát? Jak se to mohlo stát, to vám říct nemůžu, ale je to neodpustitelná chyba a já se za ní můžu jenom jménem svých kolegů omluvit. Můžete podat trestní oznámení. To nemá smysl. Tím se nic nezmění. Myslím, že teď je důležité jen to, co bude nejlepší pro ty děti. A s tím ostatním se musíme vyrovnat. Milujeme se. Společně to nějak zvládneme. Můžeš mi odpustit.
Jenom doufám, že časem se s tím všichni nějak vyrovnají. To je strašný, že? Ano. Neumím si to představit. Člověk miluje svoje dítě a musí se ho vzdát, protože není jeho. Hrozný. Ale představte si, že by se na to přišlo mnohem později. To by bylo ještě horší. Ano, to je pravda. Pro jistotu jsem požádala o pomoc psychologa. Čau. Tady to je. Vypadá to dobře. Můžeš jít pomaleji, mám vysoký Vždyť podpatky. já jdu pomalu. Kde? 3. patro. Výtah? No, nazdar. Hezká barva. To se dá přemalovat, Ten balkon se mi líbí, tam by se ráno hezky snídalo. Trochu malej na střešní teras. Ale no tak. Ložnice, koupelna a záchod zvlášť. Obývák, jídelna, nebo naopak. Spíš naopak. A co bude tohle? Dětský pokoj. Cože to bude? Chci s tebou mít dítě. Hned? Otázka důvěry. Dej na sebe pozor. Tak dnes večer. Ahoj. A tady máš na. Dobré ráno. Služba začala před 10 minutama. Jo, Francie je už aspoň tady. A kde je ten můj novej? Asi mu na minutě nesejde. Vypadá to tak. Okrsek 21 Wolberger. Ber to sportovně, bude z vás dobrý tým. Pochybuju, že ono to vůbec stojí. Co je to? Ano, rozumím, někoho tam To je pošlu. fakt dobrý. Boje, vážná dopravní nehoda na Beringstraße. Nehodovka už je na cestě. Musíte zabezpečit nájezd na A7. Tvůj doktor roste ve sněhu. Přece ho nenechám stát v dešti. Co teď mám dělat? Kaj určitě hned přijde. Jinak by se ozval. Tak víš co? Budu u auta. Kontrola vybavení a tak. Jo. Petr 21 volá Petra 21-1. 21 slyší? Rvačka na ulici Pinnersberg 27. Rozumím, jedeme tam. Kaj, tak dělej, musíme už jet. Tobě taky přeju krásný ráno. Vždyť už jsem tady. Ahoj. Ahoj. Už jsem po tobě chtěla vyhlásit pátrání. Máš pravdu. Vždyť ty, ženy jsou stejně lepší řidičky. Hlavně vědí, kam se jede. Pojď, nastup si. Vždyť jo. Kolikrát ti to mám ještě říkat, že s tvojí ženou vůbec nic nemám? Ty lžeš? Zbláznil ses? Petře, já to můžu dokázat. Seš svok, já ti ukážeš toho. Padej. Už jsem volala policii. Zbláznili jste se. Pamatuj se, jsme přece kamarádi. Kamarádi? Kamarádi? Aha. Petře! Tomu říkáš kamarádství? Už přestaň. Prosím tě, nech toho, vždyť já tě miluju. Tebe a naše dítě. Naše dítě? Děláš si ze mě srandu? Vždyť Leon není můj syn! Ty jsi chorobně žárlivej. Tohle já už dál nevydržím. Ty mi nevěříš? Můžu ti to dokázat. Pojď, dělej! Neblázni! Můžu ti dokázat, že jsi mě podvezla! Je to nesmysl. Petře, stůj! Dělej! Pojď se mnou! Co to má znamenat? Petře! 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 Dobře, že jste tady. Snad ho přivedete k rozumu vy. Nikam nechoďte. Mám zavolat do doktora.
Ne, díky, to nic není. Co se stalo? No co, Liza a její muž Petr, jsme sousedi, jsme kamarádi. On si myslí, že mám s jeho ženou poměr. A máte? Blbost, jen si to namlouvá. A proto se rozhořil? No tak odtud vyřadni. Klidně se mnou rozveď, když mi nevěříš. Já jdu dovnitř. Uhněte z cesty! Kai, zadrž ho! Stát! Zůstaňte stát! Paní Grossová? Tady Petr 21.1. Petr 21 slyší. Potřebuju sanitku na Pinnersberg 27 ke Grossovým. Leží tu mladá žena v bezvědomí. Rozumím. Chytil jsi ho? Lizo! Ne, utekl, ale víme přece, o koho jde. Co je s tou ženou? Boule na hlavě.